Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Máte jich dostatek, peníze a jejich příběh. Peníze jsou nedílnou částí šťastného a fungujícího života. Chtě nechtě, vše je založeno na penězích a bez nich se prostě neobejdete. Přečtěte si více v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.